Let's get it! Tak je to tady. Je 2. července 2021 a my konečně vyrážíme na Gumbalkán s Favoritem a Felicií. Ještě jsme ani nevyjeli a už máme první závadu. Nejde to. Jak dlouho už to dělám? 15 minut, 20. 5 minut, ale neurčitě, že on nechce jít jako nepřipoutaný. Teď řekni to. Gumbalkán 1, vole, Gumbalkán 2. Super, to bude průser, a i průser. Vyjíždíme do Beskyd na start Gumbalkánu. Máme pokupenu jenom, no, budeme to řešit, až to nastane, problémy, že jo. 4 hodiny cestou jízdou. Jedem. Jsme na cestě do Beskyd, odkud je oficiální start. Otázkou je, zda tam vůbec dojedem. Se koukám s těma stěračama. Já jsem se taky mohl koupit asi nový. Jsme v Brně a měníme řemen. Máš to páčidlo? Řemen prdl, protože jsme byli líní ho vyměnit a čekali jsme, že prdne po cestě, no, tak prdl v Brně, no. Tady nám voda. No? Je dobrý. Ne, v pohodě právě, já si dívám, jestli je dobře nasazené. Sajku, jedem. No, tak jsme v Brně a prolíná nám chladič, tudíž jsme sehnali v Brně novej, použitej, ale jedeme pro něj, takže za to už bude v pořádku a bude to poslední porucha dneska. Poslední? Tak dobře. Tak co, dobrý? Stejné, vole. Co mají příchyty, tamhle. Jo, to je stejný. Ty vole, nejde. Ty vole, to je hustý, vole, každý víc, co je takovýhle chlík, víš co? No, Gumbalkán je slavný prostě. Ty vole, tam přijedem ve 2 ráno, nebo ve 3, já už to vidím. Co se děje? Protože se nám to zase posere. No, vypadá to, že za chvilku bude měnit levou plus. Proč? Za co? Nevím, bro. Nebo je lehčí to sundat celý a nasadit to tam? To tady je akorát v piči pravda. Ono je, vole. Ono je piči u převodovky, vole. Tak tohle jsme fakt nechtěli. Poloosa v prdeli. Piču, já jsem čekal, že to vydrží aspoň na start. No a co, to by mě jelo, co? Jako to by vydrželo nejspíš, vole, kdybychom tam dojeli, ale musíme jsme to zase dělat tam, vole. Máš? No, jako... To ještě chytnu, vole. Ani on se to nezapřelo ještě ani. Cože? Jo, že máme hrozný štěstí. Jedeme první den, ani jsme nedali do startu, jsme tak na půli cesty možná. Už jsme měnili řemen, kupovali jsme jiný chladič a teďka jedeme dělat polos. Takže já bych řekl, že první den jako úplně super. Jo, jasný. Jste mu měli něco dát za to, ty vole. Však mu budem dávat, vole. Obzaj dovnitř. Dobří lidé v Česku ještě nevymřeli. Můžeme říct, že jsme zachráněni. Díky ochotě druhým pomáhat si. Ten čep už leze dolů. Povolte to, já mám masný ruce jak svině, mi to klouže, vole. To prostě nepovolím. To mám tou trubkou, to originál, kde je? No to by mě nějaký zajímalo. Jozuší. Počkej. Měli jsme je do Chorvatska. Měli jsme být doma, ty vole. Paráda. A počkej, jim to má kon. Je to prostě, jo. Prostě, Gumball star. Hello. Máme chladič od... No, jsou nějak... No, nádobu, ať ten Friedrichs tady... Jo, je tam normální voda a tam žádný Friedrichs není. No, tak to vypustím dál na zem. S
jsme tady. Zdárně jsme dojeli teprve na start. A vypadá to, že takový šroty jako my tady nikdo nemá. No tak uvidíme. No, to bylo na druhou stranu. Tak, za chvíli máme vidět a už máme za sebou další problém. Chladič off, ale už to funguje a jedeme. Sledujte. No tak dobře, Trabantem by to taky šlo. No, tak jdeme na to. Teď už nás nic nezastaví. Teprve teď se ukáže, zda půl roku příprav bylo vůbec k něčemu. A už jsme na Slovensku. Co vám říct, jsme na Slovensku, nemůžeme furt jako nějak chápat, že jedeme. Bokši jsou po dvou rokách. Chápete to, po dvou letech jsme odstartovali a jedeme. Dali jsme Slovensko, no. Přijali jsme hranice, yes. Co? Nezvládli, přejeli jsme hranice. Tak, po prvé straně můžeme vidět, že i na Slovensku mají Lidl. No, věřitelné, vidíte. Po pravé straně můžete vidět ceduly pizzerie Natálie, kapeš to, vole. Tamhle hory, vole. Jídlo ne, snad. Brno, Brnice. Pičo. Brno, pičo. Vy to jsou Brnici, vole. Hej, kámo, to máš trošku z ruky, ne? Tak jdeme tam teraz, normálně. To je svůj mír. Tak to je v pohodě. Tak paráda. Jsme po Pradu, pánové a dámy. Jsem unavenej dneska. Potřebuju zajet, zastavit. A vyspat se konečně. No, zde budeme spát jako půl noci. Tak v 7 to chceme zabalit a máme 3/4 na 6 bude. Vážení přátelé, podávám novou informaci ohledně našeho letu. První odbočka bude za 15 km. Dobrá, řekni, jak je to. Vypadám unaveně, jestli jo, tak je to tím, že jsem unavený. Dnešek utekl rychle a večer jsme zjistili, že budeme spát na parkovišti přímo pod hradem. Slovensko je krásná země. Tady si postavím stále. Tady je to. Ne, protože řídíš špatný auta. Víme tady. Jo no. Já to jedu. Nacházíme se pod Spišským hradem. Že jsme otevřel pivo a jdem to přeparkovat, ale my neřídíme to pod vlivem, takže tam je kolega, který nepije, to přeparkuje. Řídíme pod vlivem lehkých a tvrdých drog. A zítra pokračování. Dnešek bez poruchy. No. A tady je potvrzení. Dnešek bez poruchy. A ještě jsme se divili, co? Proč si vozíš to dřevo sebou? No. Říkali, koukla divo, ale to není. Tak rozeber zahrad. Přijde na kapotu. Kde máš ten nůž? Teď už se tam aspoň nůž dostanu. Kde máš ten nůž? Já jsem ho vydal. Tady je. Večerní pohoda k tomu všemu patří a zítra musíme přejet přes Maďarsko až do Rumunska. Původně jsme totiž chtěli jet přes Ukrajinu, ale vzhledem k situaci jsme usoudili, že to takhle bude lepší. Dáme kafe.
Za půl hodiny snad bude voda vlažná. A jsme chtěli před půl hodinou být už nahoře na hradě. Ne, před půl hodinou jsme chtěli odjíždět, vše jsme chtěli být. Je tu další den a další dobrodružství. Ráno jsme chtěli brzo vstávat a jít se podívat na hrad. Bohužel je 9:30 a my se teprve vyhrabali. Nedá se nic dělat. Pokračujeme dál. Dneska musíme bez poruch dojet až do Rumunska. Náš kamarád Lukáš, co jede s tou Feldou vepředu, na cestu pořídil dvě vysílačky, aby jsme byli prostě cool. Akorát to často bylo dost o nervy. No já tě teďka neberu, tak to řekni normálně, když do toho mluví asi divně. Teď to zase vypadávalo. Zamykám si dveře, vole, okno minimálně do poloviny a už mám připravený bombóny pro jistotu. Ty vole, já doufám, že nám to tam nezdekne, ty vole. Jsme v Košicích a náš bot vede přes největší evropské ghetto, přes Luník. Nazdar! Až prdel, ve. Kde jsou ty červený, ty vole? Ty vole, začíná to být drsný. Začíná to být pěkně drsný. Jeď, vole. Hej, kámo, poraz normálně házejou kameny, vole. Od toho kopu ho si hlad. Hej, kámo, ztratili jsme červenýho, jeď. Přejdem si, jeď závol. Ztratili jsme červenýho, vole. Ty vole, jeď do piče. Hej, kámo, za náma není ten červenej, vole. Hej, pičo, on za náma fakt nejede, vole, hele. Jo, ale ten červený za náma nejde s tou Feldou, vole. Ty vole. No, tak jsme byli v Košicích, v tom, jakože nevím, jak se to jmenuje, něco jak Chánov prostě u nás v Česku. Kamery. To prostě jako, fuj. Zaď na to parkoviště, jestli nějaký bude, když je tady péčko. Jo. No, takže kdyby někdo nevěděl, kam na dovolenou, tak Luník to jistí. Ne, tam rozhodně nejezděte. Bomba. Hele, a jak se dostat do světla? Teď tím jenom. Já vím nahoře jenom. Nazdár! Vypadá to, že tohle bude ještě dlouhá cesta. Bohouš se totiž rozhodl, že bude řídit. No, to je... Jak to kluku mi chladnou, vole? Vyřáď, vole, tě odpačíme. A vytvíj ten měnič. No jasně, vole, to určitě. Šlo, tak to bys čekal, jako. Tak víš co, brácha řídíš ty, to už ho nepustím, vole. Vylez. Vůbec, řídíš. Vylez. Nekrnám, vole. Ti dám krám, vole, jednou si mě deště, už to nefunguje, vole. Ty vole, no ty si štěkne, jak tyhle ty starý čerpadlo. Ale my budeme mít asi slabý čerpadlo, protože tohle to s tím startem dělá, když je tam čtvrtka nádrže. Vyměnili jste... Trolátko, jo. Jo, trolátko tam máme nový. To nechytalo vůbec, jim to nebylo. Ale kam je, vole. Ne, se jde otoč, to si jde. Že tady přikaz... Ne, není tady přikaz, ty vole. Dále. Tak tohle bačili. To je jen čočuje, jo.
Strašný. Takže nás to vede dobře. Když si zapomeneš stranou mapy, jak se blbě nebýt. 4 hodiny, 25 minut, hoši. A to je do Rumunska? Jo, jo. A to je na ten první cíl. No nic, tak jdem. Jeďte první, jdu za vama. Necháme jít cestu někde jídlo, nebo až jdem. Maďarsku. Maďarsku. Slovensko máme skoro za sebou a co vám budem povídat? Byl to fakt zážitek. Zbývá posledních pár kilometrů a jsme v Maďarsku. A jedna zajímavost, Bohouš řídí a zatím to nechcíplo. Že by další porucha? Ne, ne, to jen náš náčelník nemůže najít pivo. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Já řídím, ne? No, tak dík, no. Já jsem na něm viděl, jako má strašnou žízeň, jako úplně lapa, tyjo, po dechu a potřebuje se něčeho napít. No tak jsem to prostě udělal, on to pořád nechtěl, jo, ale já, milosrdnej, podnej. Hlavně, že jsem tam přišel s jiným pivem, že? Naše poslední zastávka na Slovensku. Může nám sakra někdo říct, k čemu sloužila tahle dřevěná stavba? No nic, počkáme a třeba někdo zastaví. Tak já už se po tom tím, vole, vycusaným pivu, vole, jak se praskl, vole, docela namátej, vole, jako. Jsem žádal jen ten chleba s tou žumkou. On tu máme taky žepovouny revír a jen tam na té straně. A to chodují všetci kriterní smeráci a tak střílat vysokou zvon. Aha. Potom ho zavásili, tak to celé rozkladli a je to celé v prdeli. Že ho zavřeli? Jo, za to. A nevím, bez se někdo zastřelili. Střílali prostě, vole, tady nelegálně. To spíš jak jako i posed, že? Celý zavřeli. A nezastavil jenom cyklista. Vypadá to, že máme společnost z Třebíče. Mají strašně divnou zvěř, tady mají úplný pakobilky. Takový velký. No, ne, to je 2.18. Dobrá, ty vole. Maďarsko. Maďarsko, já se radši připoutám, kdyby náhodou. Dobře. Už je první benzínka, jaká bude zaslav tam, jo? Tak jsme v Maďarsku. A už nám zbývá akorát Rumunsko. A tam budeme asi 4 dny, 5 dnů celkem. A to bude teprve zábava. To teď to byla nuda. Teď uvidíte. Prý nuda. No, nevím, jako no. Nebude silnice už tolik. No, nebude silnice, no. Ježi, malé. Hele, krávy, autobus rozpadlej. Dobře, tak domů tam jako přivítal v Maďarsku naši cestovní kanceláři Prus Ser Team a tímto nás vy jako Prus Ser Team vítáme tu na tady té zemi, kde je absolutně všechno jedno a už jste blíží Rumunsku, policajti jsou tady v klidu, nedomluvíte se vůbec nijak, nemusíte se ničeho bát, ale vítáme tady Vosa! Zapiju! Piče! Tak tohle je průser. Bohouš nemá peněženku. Jsme jen v Maďarsku, vůbec se nikde spolu. Hledá peněženku. Vypadá to, že v Maďarsku asi zůstane. Nejapačím je. Hej, mobilizace už to nemlasí, ale to je. Že mám tak dobré háro. To opět bych si to ještě takhle hodil nahoru. Hodu. Objemné háro, to je tuchaný, ale vypadá to dobře určitě. Černý nic nevyčítá. Hej, on nemá peněženku. Mám husu. Děláme ostudu. Děláme tady ostudu v Maďaru. Maďari z nás mají totální prdel, ale to skvělý. Prostě bude mít dobrý jídlo. A burger, který jdou. Maďar, maďarštině, burger bez zeleniny, zkuste to někdy. Bohoušova peněženka nás zas až tak tolik netrápí. Maďarům je totiž úplně všechno jedno. A stejně ji nakonec našel. A máme další závadu. Ty vole. Nějaká hodička. To bude přepad z nádrže. Se podíváš takhle, vole, doprava dolů. Špatně, tak je to umělecký záměr. Jo, takhle, tak jo? Budeme tomu říkat umělecký záměr. Teda. Tak, za 2 kilometry máme hranice s Rumunskem. Ne, za 500 metrů. No tak za 500 metrů dokonce. A pak to začne. Ty vole slepá. Kecal, 50 metrů, už je hranice. Tak to vypadá, že v Maďarsku asi zůstaneme všichni. A? Dobrý. Hele. Ne, nejsou to třeba ti, co tam mají být. Jsou policajti. Třeba nám to otevřou. No jasně.
No jo, jako vole, ono je to docela jednoduchý, my se budeme muset úplně vrátit. Jako úplně moc? Úplně zpátky a tam, kde jsme na ně čekali, tak místo toho, jak jsme jeli sem, tak je to rovně, jak jeli ti od tam toho. Tak co, odletíme to jedem, ne? A pak tam psal nějaký čípek, že tam byl od rána od 8 a že ve 4 to otáčel a 4 taky. Ty vole. Tady to nemá barva, co jsem dory, viď? Vole. Nic. Už jsme 4, vole. No, tak jenom zpátky. Menší hranice s Rumunskem jsou všechny zavřené, takže tohle je hlavní tah. Pičo, dívej, a ty mu to vole ještě potřebuje. To je kokos. To je piča, vole. Natáčej to, hej! Ahoj, ahoj! Tyba, počkej! Dobrý, stoj, No nic, tohle bude ještě asi na dlouho. Jsme v Rumu. Doufám, že bude Unsku. Románia. Okrát, že v 7 prej možná zavírají hranice, což je za 15 minut, takže nevím, jak to dopadne. Musíme vidíme, že v tom trovodníku. Za 2. Čína, taky za 5. Už kilometr to tlačíme. Konečně v Rumunsku. No, nevím, jak si to budu všichni tvařit, a to, že na pátý. Samý kříže, hroby. Netka, tady spadl v brýle. Bude to drsnej kraj. No, jsme v Rumunsku. Přes hranice nás nakonec pustili, takže dobrý. Teď jen najít místo na spaní. To stojíme, no, jako. Já se vykoupneme ráno, abych fakt potřeboval, ty vole. Ježišmarja, něco najdem, prostě ty vole, jaký potok, to ti stačí? Ježiši, kde jsme, vole, ale ne, my jsme jako v Rumunsku a řekni, kde jsme. No to já nevím, kde jsme. No prdeli někde, nikdo neví, kde. To je, měl jsem odbočit někam jinam prý. Je to jedno. To je hezky, že? To je krásné. Jo, pičo. Mně se tady líbí, že už musí řídit dneska, ty vole. Když jsme se ráno vzbudili a zjistili, že jsme opravdu v Rumunsku a že hned za rohem je písčitá pláž a jezero, jeli jsme tam. Dneska jedu s Láníkem. Paráda. To bude piusej. On jde do vody. Češ tyhle kraviny, vole. To vás vyhoděj. No právě. Ser na to, než nás vyhodí. Láty ser na to. No. Budili jsme se pozdě. Jelko jsme se včera ožrali, jo? Jo, jako. A to, jeli jsme se vykoupat, po 4 nebo po 3 dnech, úplně super, jo. Sprcha, jezero, všechno. A teďka začíná to pravé ořechové. Co děláš, hejzle? Pořád to tak nějak nechápeme. Favorit s Feldou dojeli do Rumunska. Jsme na začátku, stát si může ještě cokoliv. Uděláme reklamu. Zastavíme. Proč zase? To vydrží až do toho bodu. Tři čtvrtě hodiny. Ale chci záchod. Radši jen ty mě, jo? Zase si budeš. Budeš na YouTube. A budeš slavnej. Řekl bych vám, kdo jsme, ale já to nevím. Sapanta. Sapanta nějaká, nevím. Ano, v Rumunsku.
Už jsme si skoro začínali myslet, že v Rumunsku mají jenom pěkný silnice. Spletli jsme se. Tak tudy ma to nepůjde, hoši. Prosím to. Je to chcíplo. No, taky. Já úplně na pohodu, vole, zkučení, když se škrtlo, vole. Tak jeď, vole. Budu to jako nahoru. Jo. Nevím, no. První, vole, větší kopec a kolegy z Třebíče, vole, jsme stačili. Dobrý, dokázal jsme to. Vysvěká nahoru a... To už tlačil, no. To už zanechali jak prase, vole. Když přijde vrát pocené jako krále. Bože bytky. Nevím. To máte toho medvěda. A jo, už je fakt pěšky, vole. No, my tam asi mrdnem ty vraníky. Jo. Radši, no. Takže, vole, teď toho jsme tam měli fakt boj, vole, to tam se vyškrabat, vole. Tak kvůli tomuhle jsme na Gumbalkán jeli. Ať nám nikdo netvrdí, že Favorit a Felda nezvládnou trochu těch kopců, bahna, štěrku, vody, možná trochu toho tepla. Jen jsme trošku nepočítali s tím, že to bude až tak velký průser. Počkej. Pojď slušno. To je piči, tam. Nárazník, op! Op, s tím zahrázku. Jo. Jedem! Teď, pojď! Přijel jde pivy. Dobrý, jedem. Tak co, dolů asi, no? No, o to co vás? Ale já když takhle můžu vytáhnout už. Do spodu. Ok. Jdem. To počkáme, vole. Je to vazec. Já jsem to převrátil, zapadl jsem si taky, ale zatím Favorit, ty vole. Musím zaklepat na dřevo. Jdeme se zpátky, protože tam se to nedá vidět, takže jsme se úplně vrátit. Tam musíme najít jinou cestu. Takže úplně zbytek, že jsme tady zhuntovali auta a musíme jet zpátky prostě. Tak to je. A když jsme se konečně dostali na normální cestu a ztratili asi 5 hodin, tak nám upadl vejfuk, ale i bez toho se dá jet. Tak, takhle tam patří. Kurva, vejfuk off. Tak normálně, hele, vyndej klíček a zasekni to. Takhle vůle je. Ale v čem? Otočíš volantem jak někdo? Co je, to je šejtr. Tak tohle se doleva ještě. A tohle máš rovně. Zjistili jsme, že Felda má v háji geometrii. Tohle není dobrý. Není uhlí, vole. He, máš takhle kolo. Ty vole, ale to je dost. Ty piče. Jako hodně, vole. Teďka to jde fakt vidět a je to hodně. Ty vole, no. Jo, no. Je pičo. Budeš mít hodně pěknou geometrii, vole. Není to nic hroznýho, na zahrádce vezeme náhradní kola. Takže když se jedno sjede, což bude asi po 200 kilometrech, jednoduše ho vyměníme. Hlavně, že to jede. Juhu! Jede to! Dobrá.
co pít, jak budem co pít. Výborně, co píme. Je večer, zastavili jsme na dalším bodě s krásným výhledem. Staví se tu nová přehrada, takže tohle celé údolí bude brzy zaplaveno. Co je na motorce, Robi? Já myslím, že líp než nám, hele. Některý cesty určitě. To musí být pecka kurva. No, jako dojeli jsme skupinku. Fanek už je někde dávno vepředu, máme nejhůř upravený auta. Ale co nemáme na autech, nebo to, máme v srdcích, to je odvaha a víra. Poté, co náš dron vyplašil stádo ovcí a místního pastýře, jsme úspěšně našli místo k táboření. A tohle místo je vážně nádherný, ale stejně nevíme, kde jsme. Otevřu dveře, jo. Ale projeli jsme se jít projelitka. Jo, jdeme se podívat tam a tam, vole. Dojeli jsme v Rumunsku někde. Je to tady pěkný, nevím, kde jsme. Favorit zatím, tip top, krom toho, že chcípe a upadnu nám vejfuk, ale... Detaily. Ten večer jsme ještě prozkoumali místní opuštěný hotel a šli spát. Další den jsme vstávali opět v 10 hodin. Tímhle naším tempem dorazíme do cíle možná za měsíc. Je to tam chtěl, ale prostě zaspal jeden další, vole. Jo, ale... Zjistili jsme, že další bod naší Gumbalkán trasy se nachází asi kilometr odsud, takže by byla velká škoda ho vynechat. Navíc se nám zdá, že asi nejsme jediní, kdo je pozadu. To konec konců uvidíme poslední dva dny. Pokud nebudeme stíhat dojet do cíle, vynecháme body. Rozhodně ale chceme vidět Transfagarašan, nejkrásnější slavnou silnici. Ale i tenhle pohled stojí za to. Den, pokračujeme v Rumunsku, dneska bychom chtěli dát aspoň 10 checkpointů. Jsme byli v plánu i včera a dali jsme 3. No, jsme na krásné rovince. A je to do kopce? Je to do kopce. Ale vypadá to, že je to je z kopce. Je to do kopce, ale tady ne. Ale... Je to fake? Ale prostě... Jede to z kopce, ve finále jsme jeli do rovinky a je fakt vidět, že tady míry kopeček, ale jeli jsme po rovině prostě. Je to zajímavý. To tady budu váhu, vole. Jdeš z kopečka, tam ti to tak přijde, a pak jdeš, ale ve skutečnosti jdeš do kopce. Jsi neuvěřitelný. Jsme daleko nedojeli teda. To bylo asi 200 metrů. No, 17, takže. Je to pohoda, ta blinker nejde. No jo. Teď hraje aspoň rádio. Vaříme! Taky si z toho můžu do toho horizontu. Ty vole. A co teď z toho? Hladí si kapalina. Hladí si kapalina? Jo. Tam nebudu. Co se dá dělat? Felda nám trošičku vaří. Zdá se, že jí rumunský kopce nedělají dobře. Poprvý uvařeno.
Ten tam favorit zase zdechl na kopci, takže jsme usoudili, že favorit má hlídání jakože před vaření a on radši zdechne, než aby se uvařil. Kup si feldu, je to spolehlivý, říkali. Máme favorita, vole. No, favorita na půl říznitou kvalitě. To samý. Dobrý. Tak jdem dál. Dozvěděli jsme se, že tudy cesta nevede. Tam podle mě neprojdem, že nám něco stalo. Jsem vyvařil před tím, vole, víš? Dobro. Jo, jo. No nic, musíme se otočit a najít jinou cestu. A navíc si favorit řekl, že začne chcípat. Ještě, že s námi jede posádka Střebíče, i když za tu dobu se celkem divíme, že se na nás ještě nevykašlala. Ty mám věnič, musí to pomůže. No. To je motor. Díru do kapoty. Nebo jsem dal kapotu. Už jedno. Ale kam jí dám, ty vole? Dneska chceme jít k nějakému jezeru, který je tak 4 hodiny cesty, 5, těžko říct, v tomhle teplu, možná 6. Ale víš, kolikrát ještě chcípne fanek nebo vyvře felda, to už tady taky bylo. Ale kluci ve Filipsku jsou v pohodě, ty jedou. Hledáme nějaký vláček. U lokomotivu Tomáška máme, zjistí, jak se jde ten modrý. Tamhle ten modrý? Jo, strašně kouří šláty. Ale já se vždycky zapálím, ty vole, když bude natáčet, vole. Jsme u dalšího bodu, kde máme hledat nějaký modrý vlak. Tohle asi není on. Lukine, to vyměním, ty vole. Modrej vlak jsme nakonec našli a tak jedeme dál. Není čas ztrácet čas. Kocháme se přírodou a Fánek má další závadu. Hele, přestala na fungovat Sahara, což je jako podstatná věc, tady v těch kopcích. Teď nám to chcíplo a nejede. Že se to musí opravit. Nejedá, nechytá. Nejedá, nechytá, no, v tom je celá pointa, že? Tak máme samicu, nebo samečka, ne? Samicu, ne? Potřebuji ještě jednou. Se náhodou nemáte teda. Jde zvláště, ne? Odešel nám větrák. No, ale to potřebuju klíč, hoši. Máte klíče někdo? Vedla. Jo. Dobrý, odpůj to. Zahoj to do prdele někde, vole. Takže je piči, nebo co? Ten kabel, vole, musí být. Ten kabel asi musí být špatný. Klínek, ne? To zatím chytne jenom matkou, ne? Co to půjde nebo ne? Co s tím vytečně nemrdá? Funguje to. Jo, funguje to. Jo, jo. Tak původní plán byl dojet k jezeru, ale to asi nevíde. Už je od půl hodiny, asi pak neví, nebo půl desátý. Už na tričku normálně tady. To bylo bílý. Zdechl Fánek, nejde startovat, a tak se tlačí. To ne, ty vole. Takže jo, kámo. Takhle se jezdí po Rumunsku. No je to skvělý. Zážitek na celý život. Kdy tam máš? 105, to může být. Ty vole, ty se budeš to hře, já zapěkuji, jako já o tom jezdím na červenou, ty vole. Já mu to taky říkám. Jak to dává Fánek? Nevím, furt to zdechává, musíme přijít na to, kurva, proč? Největší zábava Gumbalkánu. Když někdo z týmu projíždí, je potřeba ho pořádně podpořit. To nejsou špinaví, to jsou fakt opálení, ty vole. Ty vole, ještě dvakrát říkaj, vyvažím a jsme nahoře. Thank you.
Kdyby mi někdo před pár lety řekl, že pojedu na dovolenou do Rumunska, asi bych mu vynadal. Cože? Vždyť tam nic není. Ale čím více se s našimi auty noříme hlouběji a hlouběji do divočiny, tak musím říct, že Rumunsko je vážně nádherná země. Vykoupat, jako než. Sice jako je to nádherný, ale voda je voda, že jo? K vodě se nedostaneme. A ta sprcha už bych chtěla. K vodě se nedostaneme dneska. To máš ještě asi 2 hodiny od sebe. A tak budou tady kaloženy aspoň jako slouřící tyčí, vole. Protože už to bude lepší, nebo hodně. Počkej, takže žebre musíme vymlátit, protože se jebe celá ta tyč, což je dobrý. A já potřebuji teďka podržet tu tyč. V kilometrech nás čekal další bod, nebo spíš brod. A rovnou do řeky. Ty vole, aby to tam nebylo. Víš, to je kokot, vole. To je piča. Ale jenom zkoušel, že jsi ještě terejnější. To jsme projeli celý den, že to plný kamenů. K tomu, aby jsme našli náš bod G, musíme přejít most skoro jako z Indiana Jonese. Ty vole. Vole, no tak to je hodně drzý, ale. Já radši budu soupat, tak je to vystužený. Jsme podepsáni, tak kvůra. Mám bod G mezi nohama, heč? Nakonec všechno dobře dopadlo. Bod G jsme našli a most se taky nezřítil. A i plus minus, kde jsme, ale já to nevím. Jsme v Rumunsku. Někde jsme, dojeli jsme sem, zatím v pohodě. Ale teď mi děláš na fotku, konečně mám míše. Co tady já jsem?
Takhle ne, to máme. To je úplně zbytečně to. Tady je konektorů habaku. Vole, to není možný, vole. Piča, to zahodím ze skály to auto, ty vole. Ale teď já, to se taky dál nemusíš čekat tak dlouho, vole. No, tudíž to je fakt tím konektorem, vole. Co dělá, ty vole? Tam bude to, dojeli jsme offroadový auto prostě. Jedu. Když koupil offroad, tak jedu, ne? Mistrýs, vole, starý nějak, jak ty vole, jede tady, vole, jak... Babička na ty příkolce, vole, pro důchodce. Když nás konečně Rumun s offroadem pustil, objevila se další překážka. Bagr. No, co vole, bagru musíme počkat. No. Naše ty rychlace nemůžu slehnout? Jo. Gumbalkán je poloorientační offroad rally s neoffroad auty do 25 000 korun, takže podmínky splňujeme. Chceme si to pořádně užít a na konci každého trápení se v terénu je něco krásného. Až teda tady na ten hluk favorita bez výfuku. No víš. Boho už konečně byl prospěšný v něčem. Vymyslel dobrý název pro auto. Čau, facku. Faftěl, vidíš to? Tak tak dál, ty vole, a budeš jen... Máš to za litr. Nejdu pěšky, já se řídíš tady. Hodně štěstí, teda nechtěl už se kutále s tím ozoru. Ta nech teda pořád chcípá, ale každou chvilku vaří, ale koně. Ale jinak docela dobrý, teplo hele, tak jsme nahoře, tak se ještě topíme, aby jsme nezmrzli. No, teď už jenom schopce na další bod. Snad konečně potkáme i vodu. Jdeme správně. Na Jeruzalém. Jdeme správně do Betléma. Jo. Tak? Já nevím, můžete odpovědět. Kupičo. A ty šlapeš za kolik, tak co? Kupičo, to tady byla, no. Král. Rozdělá proti nám. Ahoj. Ahoj. Tamhle jsem vysílač, tam máme cíl. Zas to vaří, Fanek zase chcípnul. Co náleží, to jede. T-
teďka. Já jsem to zastavil, abych tě slyšel na vysílačce. Jasně. A teď nás čeká tady tohle, čekám, až to schladne, můžeme dál. Doufujeme, že dojedem. Dneska to byl náročný, ale úžasný den, který jsme zakončili grilováním. Zítra jedeme na Transfagarašan, tak snad se už nic neposere. Takže stanujeme a grilujeme tady u Frumeosa v Rumunsku, u jezera. Nebo u přehrady, nebo nevím. Jezera. No ale má, ne, ten přehrada. No, jsme ještě dosti daleko od cíle. Takže ačkoliv to nechcem, tak budeme muset vynechat checkpointy. Zítra chceme na Transfagaráž. Favorit furt chcípe, Felna furt vaří. A shift, vole, jede furt dobře, vole. Hajzl, vole, pičo, co provedem v noci asi. Gumy! Dobře, vole, tak já dneska spím, vole, na svišťákový, vole, a budu hlídat, vole. Michal dneska asi neusne, tak dobrou noc. Takové drobné opravy po ránu do lidí vody, do lidí klasika oleje. Prostě. Spravil jsem klaxon, protože jsem od jednoho typka dostal vypínač na Saharu, ale pak jsem si myslel, že z původního vypínače z větráku tak je pojistka prdlá, takže se tady novou a to funguje. Takže bomba, ty vole, pičo, tady to metrik. Jo, ale fanouš ráno startoval 5 minut a nemohla startovat. Ale to jsem taky spravil, to byl rozdělovač, pohoda. Co Látis, jak bys nám popsal tady to ten výlet? Zrovna stěhnu do fánka kabely, takže bratr se z toho zase zblázní. Tady je kabelů, musím nabíjet baterku do zrcadlovky, protože jinak nenatočím vůbec nic a bude všechno v prdeli. Každopádně baví mě to, je to luxusní a jsem rád, že jsem měl na Gumbalka, ty krásu. A kam dneska pojedeme? Ale dneska potřebujeme vidět Transfagaráž, což je podle Jeremyho Clarksona Stop Gearu nejjezdší silnice na světě, takže se na ní strašně těším a doufám, že si tam ji třeba zařídím. A když si tam nezařídím, tak si dám aspoň pivo. Jedno je ale jisté, favorit pořád chcípe a Felda pořád vaří, takže tam možná ani nedojedem. Mám poruchy s chlazením pořád, no, to vaří. Tam bude něco v píči. Onek má jeden velký problém prostě. A to je to, že když jsme v terénu a trošičku více to zahřeje, nejspíš to bude cívka asi, tak se zahřeje cívka a ono to zdechne. A pak to nechce naskočit a třeba za minutu tak to chytne, jo. Takže v terénu do kopce taky horší, ale po silnici tak to nedělá. V Rumunsku tam se může stát cokoliv, jen si dávejte bacha na děti, ať vás neokradou. Haha, děcko chce prachy. Ambár, když se dostaneš. Je to zvláštní, ale když za vámi na benzínku přijde desetiletý kluk, tak mu dáte pár drobných, co máte. Ale potom chce peněženku, mobil a našeho náčelníka, teda toho nechce, ale málem ho obral o hodinky. Držený drápí, buchne za chvíli. Ty vole, to je na přezutí, kámo. Co? To je na přezutí normálně. Jo, tak jedeš! Všechno šlo jakž takž podle plánu a nejkrásnější silnice už byla blízko. Pak jsme se ale dozvěděli něco, s čímž nikdo z nás nepočítal. Bože, cože? Fakt si říkal, že pojedeme 2-kilometrový výškový rozdíl jako nahoru, takže z 800 metrů budeme jako 2800. Ale to nemůžeme v životě vědět. Bože, to nedáme. Prostě 2000 metrů nad mořem. Musíme vyjet. Tu pojedeme do večera si myslím, vole. Já celou cestu jedu na 110. Tady to dám, takhle, takhle. No, pojď dolů. No, dušejná. Ty kjávo, kdo to ptáš? Ty kjávo, to bude dobrá kjáva. Čeká nás 23 km do kopce. A tak musíme udělat nějaké malé
dopravy, aby se to chudák nehřálo. Vůbec to není přirozený, vole. Já to neumím, to nejde, ty vole, jako do foťáku to. Tam kecat něco. Pojď to na střechu rovnou. Počkej, já to půst a to držím a tam hodím. Vole, je to celkem těžký. Máme před sebou 2-kilometrový výškový rozdíl, který musíme překonat s Favoritem, Feldou a Swiftem. Pokud tohle auta zvládnou, bude to nejvýše položené místo, kde jsme kdy byli. To já jsem si říkala, že tam odkrý propad. To by si to neříkala, Lukáši, ne? Tak jeden. Druhý. Tak jeden. No a teď budeme zvedle Čumáka krátit. Jako musím říct, že Favorit se do toho přestat ještě drží. Vzhledem k tomu, že mě nefunguje teploměr jako na buzi. Tak jsem preventivně zastavil a nic. Jako. Nevaříme, mohli bychom v klidu dál, ale v práci solidarity na ně počkáme. Teprve po druhý vaříme, až tě kila k převýšení. Do večera se tam dostaneme. A nebo taky ne. Favorit nejede a nechytá. Jsem pomrdal s kabelama, ty vole, a jede to, vole, tak já to nepopírám. Kde rukama? Už to skoro vypadalo, že to naše auta nezvládnou. Ale pak jsme ji uviděli. Bože, na silnice, vole! Transfagarašan, v Rumunsku nazývána jako cesta světa. Dle mnoha názorů jedna z nejhezčích silnic na světě. A jeden z takových názorů vyslovil i Jeremy Clarkson, který silnici navštívil při natáčení Top Gearu. Leží 2042 metrů nad mořem a nachází se v pohoří Fagaraš. Ovšem, my jsme tady s favoritem, s úplným šrotem prostě, já to nechám. Byla otevřena v 70. letech a při stavbě zahynulo 40 lidí. Tohle byl náš cíl. Teď už je všechno jedno. Favorit, ačkoliv pořád chcípe, Felda, která zase pořád vaří, i ten náš svišťák, který doteď neměl snad žádnou poruchu, tak tyhle auta to zvládly. Něco takového se nevidí každý den a my se sem aspoň ještě jednou v životě musíme někdy podívat. Jedním slovem, prostě nádhera. Úžasný místo. Bouši, vole. Jsme tady, vole. Nevěřím tomu. Ty vole. Brácha. Pojď. No. Nevím, už si volám to, nevím, jestli podjedeme. Favorit se stal takovou místní turistickou atrakcí. Sice nechytá, ale jsme nahoře. Vypadá to ale, že tady nesmíme stát, což by mohl být docela problém. On pinže v lavale, kde mu má lavale, že? No start. Hej, tak to tady potlačíme. A sedeme to jakože dolů. A tam to jede zaparkuje. Tak na to pojď. My jsme jeli nahoru, to jsem si chtěl otočit.
Zdechlo mi to tam. Tak jsem, tak jsme to roztlačili, pustili jsme to souka jenom z kopce. Lukáši, pojď. Ahoj. Dali jsme to. Dali jsme to. Je to bojní. To bylo neskutečný. Tak mě nenapadlo, že vůbec, že pojedu na dovolenou do Rumunska. A už vůbec nevěděl, ujde mě to tak skvělýho. A že dojedem. A především, že to fakt vyjede. Ani dlouho jsme nestali. Nevěřil jsem, že to dáme, ale vyjeli jsme. A můžeme možná postavíme sněhuláka, postavíme sněhuláka. Postavíme sněhuláka. Rumunsko nás překvapilo a klidně bychom tu i zůstali. Možná tady jeden z nás zůstane. I nám člen posádky, kde pak je asi? Nikam, ty vole. Tam máme co nejmít. Co to zdálo teplý, ty vole. Jo, na ty nohy právě, vole. To je medvěd. Medvěd žádný, ale slibovice je zatím dost, takže pohoda. Tady můžete vidět, když si člověk, který má trojkovou oktávku, on první zařídí něco normálního a pořádného. A furt se neviděl medvěd, já jsem nasranej. A nemám pivo. No tak to jo, kolik to vám nosilo s takovým most, vole? Řekli nám, že tady u jezera jsou medvědi. Tak kde sakra jsou? Potom jsme ale zastavili na místě, ze kterého šel mráz po zádech. Tady tohle je nejkrásnější výhled. Tak to může být třeba i to, potom. Ne, tak vidím, kde je vod, ne? Dvě a tři čtvrtě hodiny. Dvě a tři čtvrtě hodiny. Tady, vole, byl Top Gear dole a je to sfalšovaný celý. Zklamali mě. Ty vole, abych se prošel po tady tomu ochozu. Chtěl jsem natočit super záběr výjezd z tunelu, což se nepovedlo, protože jsem trochu spanikařil. Hlavně, že mě tady nenechali. Hej! Je tam medvěd! Medvěd tamhle je, jeď! Zajď tady vedle, zajď tady na, zajď mimo silnici. Počkej. Já bych šel do kusnu, vole. Meďo! Sedni. On sedl, on má
tak se to hej! Ty vole! Sedni! A najdu se ho, ty vole! A? Dá, bracho! Tady máš! Je to dobrý? Nej to nic moc, já vím, je to chleba rumunský, jo? Ale dá se to, ne? Ale dá se to. A pak si medvěd rozmyslel, že radši sežere někoho z nás. To ale není všechno. No. Přišla nám zajímavá zpráva a vypadá to, že nás varují před vyskytujícíma se medvědama. Bohužel už jsme dva viděli a byli úplně v pohodě. A to ústí, no, že to posílají. No. No a kdyby vás to zajímalo, jako tak teďka to jako staráč. Překládáme, jo? Kaši přesně jako to je. Mám staráče. Přes staráč? No, seru na to, jestli to nechce překládat, já nevím si to. Myslím si, že dneska byl den, jakože nejhezčí ze celýho týdne zatím. Krásný den prostě, najdeme místo na spaní a budeme chrápat. Takže na zdraví a dobrou noc dávneme. Dejte mi pivo, nebo cokoliv, mám dízeň jak bejk, tyjo. Pacem! Zní to tak nějak ze sudu. 4 a 3 čtvrtě hodiny. Jsme ani nevěděli, jestli to přejde, jestli dostaneme třeba nahoře, ale to šlo celé dobře. Přes tu transfergarašu. No a víte, jak se tady platí nebo něco? Nám asi přijde ta buchta nebo těžko říct. Jsme v kempu. Tady si na nás medvědi nepřijdou. Ty vole, kde jsme vůbec? V Rumunsku. Jo, ale mě by zajímalo kde. Ale máme to asi... Ale skoro na konci bych řekl. No, máme to chvilku. Jo, máme to, já nevím, kolik? 200? 300? 300, vole. No, 374 a půl. No tak to je takhle... 374 a půl, ale my jdeme rovnou. Dáme pár bodů. Nějaký bahínko, štěrk a uvidíme. Ono to nějak půjde. Fánek můj na... Co zase poserem? Felicia zase bude vařit. No, tam vyvaří, na to tam ale my to zvládneme. My to zvládneme. Hele, tady, Svišťák, jo. Svišťák se zvládne úplně všechno. Dívejte se, Gumbalkán. Tak si zase jedná, číslo, to si pamatujte, 32, to je nezmar, to projede všechno a prostě se to nesere, ale nám se auta sedou pořád. Tak dobrou. Dobrou noc. Teď já jsem taky úplně bez problémů, ale což by bylo divný. Tak je to tady, poslední den Gumbalkánu. Dneska máme jediný cíl, dojet do cíle, což je odsud 374 km, ale ještě nepředbíhejme. Probudili jsme se v kempu, nevíme kde jsme, jako každý ráno. No, ten má jinou snídaní, ty vole. Střídliví nás nedostanou, viď? Ne, to je snídaně šampionů. Já nevím, prostě poslední den Gumbalkánu, jedeme do cíle, vole, tam to bude konec, jedem. To zní jako plán. A tam se ožereme. Jenže jsme si asi neuvědomili, že jsme v kempu a nemáme peníze. To asi fakt nemáme. Nemáme peníze a to, aby jsme zaplatili kemp. A když to chvíli zase jelo, tak to potom zase chcíplo. Chcíplo nám to a všichni tady nás troubějí. Ne, troubí jenom tamhle ten čurák, vole, s tím kamionem, kreten, vole. A teď nás táhnou opět Svišťáci. Jsou to hodní kluci Střeviče. Ztratili jsme Sviště. Ty vole. Hele, čanda. Dobře. Kráva tamhle se pase.
Zábedník je značená malá firovně. Vzorek. 124 km do cíle, budeme tam tak 7 hodin, takže hodinu po čase, kdy jsme tam jakože měli být. A to ještě jde celkem. Jo. Tam, dojeli jsme do cíle, teď už nám to nikdo nevezme. Jaké to bylo, borci? Úplně nejlepší, luxusní, ty kráso. To jsme rádi. Super, super. Auto přežilo? Auto přežilo úplně v pohodě. A to druhé? Taky, nejvíc oprav bylo do startu. Tak vítejte v Chile. Děkujeme. No, díky. Díky. Dobrá práce. Zatím. 2 km rovně, jo? Jo. Ebiental, česká vesnice na konci Rumunska, možná na konci světa. Cítíme se tu jako doma. Od startu skoro bez problémů. Viděl jsem mastu a to vypadalo hodně bídně. Situace byla bezutešná a teraz koukám, že servis ta knižka se moc rozšířila. No. To co nám upadlo, jsme kůže. Jo no. Zítra budeme ale dát servis. No je to neuvěřitelný. Pánek dojel, opravdu z Česka až do Rumunska. Tak dojel. No to, kam to mám nalepit? Na prdel. Jo, ale Beruša už mě zapovoří. A jsem vlastně si kapřil, už mi ťuplo tady něco, dívej, jak to mám úplně nateklý, vole. Ale dali jsme. A ještě musíme dojednout. To je další věc. Na zdraví. Na zdraví. Tak jo. O večerní hostinu bylo postaráno a jak tak bývá dobrým zvykem, bez rozhovoru s pořadateli Gumbalkánu se to neobešlo. My jsme spolu tak nějak cestovali různě levnými auty po světě a vždycky nám kámoši říkali, hej, my půjdeme s váma, to bude super a tak. A někdo nikdy nejel. Takže jsme jim říkali, uděláme akci, prostě oficiální, vlastně, pojedete. Kámoši všichni jedem, přihlásili se, jel jeden kámoš a ten to vzal druhý den v Rumunsku. A od té doby to nějak funguje, no, od roku 2018, první rok 80 a druhý rok 280.
a teď to bylo zase něco větší. A jakým autem jste jeli poprvé? My poprvé, jakože úplně poprvé, poprvé. Ano. Poprvé jsme jeli trojkovým golfem. Gumbalkan, jo. Gumbalkan, ano. A poprvé spolu jsme jeli tohoto Forerunner. A pak jsme jeli Felskou, pak jsme jeli Octavkou, pak jsme jeli E39 Bavorákem a pak už se stalo tady tohle. Vždycky to bylo tak nějak dál a dál a dál a pak jsme se vrátili zpátky do Rumunska a Rumunsko to vyhrálo. No. Divím se, že jsme s tím bylo nějak soukám hlavě. Marec! A teď si máš tím jako Česká půjdeš. Je tu ráno a dneska jedeme domů. Někteří z nás ale budou moc řídit až někdy po obědě. Bohužel jsme na někoho, kdo má zvářeč. Tak je den odjezdu domů. A nadechal jsem 0-3. Chce počkat. Nechtěl. Trošku to projelo, no. Trošičku. První závada. První závada už. Pro ty heber, tyjo, do podlahy. Čo skrdu chladíčku. Tam. Fasety. Takhle bych to tam dal, vole, klidně. Tak jsem mu tam dal dva větráky, tak už to snad nebude vařit. A když jsme na fávu konečně opravili vejfuk, nastal čas odjezdu. Už jedeme z Ambientálu, z Gumbalkánu vlastně, takže teď už je jenom naše cesta domů prostě. Máme to do Břeclavy, 770 km a z Břeclavy to máme nějakých 120 domů, no, takže dohromady kolem 900, no, máme co dělat. Původně jsme chtěli na jeden zátah dojet z Rumunska až do Česka, což se ale nakonec ukázalo jako docela extrém. Takže jsme kdesi v Maďarsku zakotvili a přespali. Když jsme se v Maďarsku, v tomto máme ještě nějakých 7 hodin, si myslím, a musíme přejet hranice Maďarska a Slovenska. Tak uvidíme, jak to je, protože jsou údajně zavřený, ale všichni píšou, že tam nějak projel. Tak jedeme, teda zase bez výfuku. Opět zas a znovu, už po třetí. Proč mi to tady hapruje, prostě obyčejná situace. Kde jsme? V Kioru a jsem ztracenej, protože to nechápu, to město, který kvůli. Báli jsme se, že nás kvůli situaci nepustí přes Slovensko zpátky do Česka. Nakonec nás ale na hranicích vůbec nikdo nekontroloval. Jsme v Česku. Paráda, zvládli jsme to, dojeli jsme. Jsme vystresovaný tady z Tifeldy, protože to je něco strašného. Ale všichni tři auta dojeli. Všechny tři auta dojeli, přesně tak. Je to neskutečný. Strašně moc jsme si to užili a doufáme, že za rok se zase na Gumbalkán podíváme, protože to bylo fakt neskutečné. Už jsme skoro doma a co byste hádali, že se zas a znova podělalo u Fánka? Taková malá pauza v Mikulově, no, to jsou fakt nejfůjde. No co si budem, stálo to prostě za to, bylo to skvělý a hlavně Rumunsko. A už teď se těšíme na Gumbalkán 2022. Tak Gumbalkán skončil, bylo to super, užili jsme si to, byl to parádní týden a zase v roce 2022. Chceš něco říct? Bylo to totální žužel a bohužel a dalo bych to ještě jednou a těším se na příští rok. Super, brácha. Jsem bez komentáře, myslím se spát. Bylo fajnový a měl bych to taky ještě jednou, tak uvidíme, jestli to příští rok dáme a snad za chvíli doma, no. Ale super, zvládli jsme to díky Svišťákovi, že jo, úplně na pohodu, takže. Pohodím tam. To víš. Ještě nemáš Lukáše. Ještě nemáš Lukáše. A jo, na toho jsem zapomněl.
Ale byla to paráda, nevěřil jsem, že dojede Fanek. A já jsem teďka nevěřil, že dojede Felda. Já taky ne. V Rumunsku jsme přestali věřit, že dojede Felda. Skrz to těsní pod hlavou. A tady tohle toto dalo. Už jenom pár kilometrů a jsme doma. Za příští rok. A tady tohle toto zvládlo bez jediný poruchy, chápete to? Ten nejlepší auto, který tam je odtam. A to jsme na ně narazili jenom po cestě. Tak čau! Jedem. Tak jedem! Jo, tak Nebo je fakt zdraj. Už hej, sorry, hej, to se nechtěl. Náš kameraman, který se doteďka nenaučil otevírat auto. Co to je? To je turbo! Ty vole! Je vyzdá trošku. Pivo, vole. Vole. To bude jak v terénu, vole, takhle. Tak to taky, vole, tak to jsem vyhrál partu, ty vole.